Čus lidi, vítejte u našeho prvního dílu. Zdraví vás Travas 20, Natálka, Anetas a Kat 9878. Zdravím. Zdravím. Čau. Takže dneska je první díl, takže budeme v aréně 1, jak jste se dozvěděli ve přivítacím díle, jak budeme natáčet. No, takže my už klikáme na arénu 1 a až tam budeme, tak budeme zpět. Jsme na aréně 1 už a za 20 vteřin to začíná. Už máme nějaké věci na začátek. Jsem totiž aprílový admin, to je něco jako Vipko, ale to je malinko lepší. No a tady jsem hodil věci, takže a jdeme. 3, 2, 1 a začínáme. A zůstaneme na spawnu, ne? Dělejte na spawnu, zůstaňte. Hej, on má tady brnko. Hej, pojďte do něj, on má zlatý brnko. Co? Já nic nemám, ale... Hej, tady je nějaký hejzl. No, kde? Kde je blbeček? No, pečem na to. To je jedno, nechoďte tam. Kat, tady máš, Kat. Hej, tamhle je hejzl. Pojď ty svině. No jo. Tak já si vezmu čapku. List? Už je nás jenom 13. 5 už jich... Chcete někdo čapku? Hej, to byl fakt dement, tyjo, on čel na spawn, když viděl, že jsme tady 4. Co taky, to nechápu. Chtěl asi brzo umřít. No, anebo chtěl moji dianomu. No, tak to byl asi debil. Když tady máme skoro všichni kamenný meče. Jo, no, 2 a 2. Máme 2 kamenný a 2 dřevěný. Já tím dřevěným mečem budu lízat pavukoči. A já jdu teda já jdu nikam, něco. Jdu hledat nějaký dementy. Máte žrádlo? No, 1 maso. Já mám 4 brambory. No, tak vidíš, tak si ne. Tamhle je láva, tamhle je nějaký maják. Ale je tam ve zlatém brnku, toho dáme. Já jsem tam viděl ve zlatém. Já mám hrozně velký lák, nikdo se nehýbejte. Tady někdo je, Kdo to je? To začínalo na to? Nebo to je Kat? Kate, kde jsi? Už jsem zase... Jo, to zbyla ty, aha. Já jsem byla u té vody. Já nesnáším svůj počítač. Proč? Protože mi to vyhodilo. Vyhodilo? Jo. Já srandu. Vůbec nic neříkám. Takže my už jsme jenom 3. Se omlouváme, ale to se to vyhodilo. A kde ti to aspoň vyhodilo? Nevím, já jsem měl takový lak, že se nikdo nehýbal a byl jsem na spawnu nikde. Tady nejsou ty tvoje věci. Hej, tady nahoře. Tak nevadí, mohl by být úspěch, kdyby jsme třeba vyhráli, nebo kdyby aspoň někdo z nás vyhrál. No jasně, já jsem umřel, nevadí, hlavně, že vyhrajete. A teď jo, tak někdo z nás to bude úspěch aspoň. Vůbec se nebudete modlit, že jsem umřel. Jdeme do kostela. Jdeme na hřbitov, jdeme ti tam dát kytičky. Já jsem v kostele a modlím se sám. Našel jsem dvojčesta. A je v ní melounek. No V jo. kostele je modlitba. A ještě si doplníme tohle. Tak, máme plný. Já snažím nějaký kytky. Na co kytky? Nějaký jídlo? No, aby jsme šli do toho kostela. Já mám 1 kytičku. Já mám 3 červený růže. Ježiš, nezbírej kytky, pane bože, no to se posede. My hrajeme hru o přežití a ona si tam sbírá kytičky, ty. A hlavně, že když vypadneš, tak ty kytičky nebudeš mít. Takže ti to je na nic.
Tohle by mě zajímalo, jak se tam dostanu. Tam je diamanty, rohy, zdi, no, tak to bych... Kde jste všichni? Já tam radši chodit nebudu, nebo se to se mnou ještě propadne a chci tam. Kde jsi, Kak? Já jsem tam, kde jsem si. To tady. A hledám nějaký trůny. Jsme se rozdělili, jo? Jo. A to je vždycky podle mě nejlepší, když se rozdělíme a potom... Hej, našel jsem nějakýho šmejda. Nějaký Mates a má helmu. Chcípneš, hajzle, chcípneš. Oh, a nějaký věci jsou tu. Tam radši nebudu chodit, tam je láva, ještě bych... Hej, co to tam je? Tam je nějaká... Dobrý, dalo mi to věci. Takže zabil jsem nějakýho šmejda. Kolik nás už je? Už jenom 9. Našla jsem čestu. Mates je další mezi mrtvejma. Mám čestu se zlatým paránem. Já jdu zpátky. Ty máš zlatý brnko? Jo. Jo? Jo, a potřebuju žrádlo. Teď máš brambory. Já už jsem je sežrala. A kde jsi? Na spavnu. Tak tam se snad dostanu. Zase, jestli mě tam kompas zavede, jestli mě nezavede někam do prdele zase. Když se posel asi. To kam mě to vede? Po stromech, jasně. Jsem Spiderman. Já jsem našel nějaký houbový ráj. Houbovej, no, tak tam jsem byl taky. To je to. Tam máme vždycky sraz s Anetasem, co? Aneta si nebreč. Já brečím v postele. Si vypad, my to nemůžeme. Můžete. Jak za to můžeme? Protože jste mi nedarovali lepší většinu. Hele, blesky, no jo. A teď by to mělo ukázat nějaký hráče. Třeba mě. Tady les. Tě půjdu zabít. Ne, budeš mi dát jídlo. No. A to jídlo je jenom jedno srdíčko a 2,5 hunger ball. No tak jestli najdu spawn, tak jako klidně. Hele, Já mám taky 2,5 hunger. no ale nečekejte ode mě jako moc jídla, já ho moc nemám sám, já. Je vidět asi, kdo přežije. Já nenajdu spawn, ale ty vole. Já už jsem tady, já ho sleduju pořád. Takže mám plný, hele jo, už jsem na spawnu, já už vím kde je. Tak si to pamatuju. Střed mapy, arena 10, aha no. Už jsem na spawnu. Už jsem tam, prostě to neřeš. To je česta, samozřejmě prázdná, co by tam dělali věci. Hej, kde budeme končit? Už jsem na spawnu, až chcípnem. Už jsem na spawnu. Tady se bude jídlo. 2 jablíčka, hop. A 2 jablíčka. Ještě, že jsem dal kit záchrana. To těžit stromy. Nedal jsi, nebo dal? Aneta, jsi dal nebo nedal? Co? Dal jsi nebo nedal? Co jsem dal? Záchranu. Nedal. Dobrý. Mě se totiž hrozně teď vadlo, já jsem zase všichni nikdo se nehýbala, tak. Tady málo padá. Tak kdo sem přijde? Kdo chce jít na spawn? Já jsem tady. By trošičku vybouch, jenom málo. Tady mám. Co děláš? Ty. Jsem nevím, spadla. Odpálíme to, to nám je na houby. Bum! No jo. A už to ubralo půlku života. Ti to ubralo? Už jsem zhebla. Ona zhebla na TMT, to se mi ještě nestalo. Takže já jsem omylem zabil
omylem jsem zabil to, kata, takže už jsme jenom 2, takže Natálko, přijď na spawn. Hele, takže jsme přežili jenom 2. No musíme, teď jsme už jenom poslední 2, chápeš to? Tady seš. Tak čekuj. Čekuj. 1. Hrajem. Hrajem. Počkat, stop. Já jsem někdo. Hele, to není fér. Když jsi říkala 3, 2, 1 teď, tak já jsem po tobě šel. No, já jsem řekl 3, 2, 1 teď a ty si řekla stop, no tak asi to, když jsem po tobě šel. Tak jako já jsem měla hrozně málo zvuku, já jsem měla jenom 3,5. No, takže v prvním díle jsme zůstali 3 poslední. Kat umřel na TMT, vylítnul do vzduchu. No, takže vám děkujeme, dávejte lajky a odběry a pište komenty. Tak se tím čau.